Máme tady M-Kustu z nový produkce firmy M-Kusta. On ten už nedostal žádný název, prostě to je M-Kusta Liner Lock. Co je na něm zvláštní, je, že je použitá ocel SPG 2, což je ocel japonská Super Gold. To P v tom názvu je powder, to je prach, že to je prášková ocel. No a zajímavé vlastnosti: vysoká tvrdost, vysoká houženatost, uspokojivá odolnost proti opotřebení a velmi dobrá, vynikající korozevzdornost. Tady zřejmě je to nějakým způsobem sandvičovaný. Oni zní, jak Enkusta, tak některý další japonský výrobci dělají hodně kuchyňský nože. A když jsem se pídil po srovnání, s čím by se to dalo srovnat, tak se to dá srovnat s laminovanou VG10, která se na ty kuchyňáky používá už hodně dlouho a byla vlastně dominantně používaná i firmou Enkusta. Tam byly výjimky jenom u některých menších nožů, tam byla 440 u těch maniklipů. Jinak oni na VG10 jedou, až teď přešli na SPG 2, aspoň některých modelů. Ačkoliv ten nůž nedostal název, tak je to v podstatě taková inovovaná varianta jejich řady Taktility. Korian, ten provází M-Kustu taky dlouho, i když to vypadá jako kost, tak je to vlastně nějaký, jak to říct, no to není plast, on to je takový jako kompozit nebo polymer spíš. Jinak z toho M-Kustu poznáte po tvaru velmi dobře.